Čau. Čau. A je to tady, jo! Jsme v areálu Richtáře v Linsku. Tak to tady vypadá. Je to tady zase neuvěřitelné. Zase bílo. Tady strašně sněhu. 25. května tady bude mít koncert. Jo, 25. Tadyhle máte pódium za náma. No, ještě tam není teda, ale... No, skoro tam bude, že já už ho tam vidím. Místo toho bílého, co tady leží. Tak doufám, že bude sluníčko, bude krásně, všichni přijdete, oslavíme ty naše narozeniny. Tak přijďte. Těšíme se. Čau, čau. Dobrý je časy, zemění je počasí, na venku posed není, dobrý zuby cení, zahasi čer.